Co lidi? Vítám vás u dalšího videa, kde budeme testovat, jestli se lidi, čím dáme víc gólů, jestli s tenisákem za 3 body, prostě 3 tenisáky, jestli dáme víc bodů s 3 tenisákama, nebo s jedním florbalákem. Florbalák je za 3 body, máme na něm 3 pokusy, protože je jeden a jmenuje se Kometa Brno a tenisáci jsou víc 3, takže mají každý jeden pokus a všichni jsou za jeden. Jo? A tenisáci se jmenují Sparta. Začíná Kometa. Ty vole, to bylo prstejnko. Ty vole lidi, kdybychom teď hráli crossbar, tak už bude 1-0. Ale my ho crossbar nehraje. Tak jo, Sparta. Ta ho taky nedala. Lidičky, pardon, jsme ještě po ty spartanský střel musel jít ještě. Mám se něco pomoct. Tak jsem na chvíli střihnu a po cestě jsem našel ještě jeden tenisák. Takže vy víte, florbalák, Kometa, 4 pokusy, 4 body, 4 pokusy, florbalák, 1 střela, 1 bod, 4 jsou. Chápem. Lidi, to chápem to. Lidi, jo, tady je a tady je, jo. Tak jo, a začínáme od znova, protože já už jsem se vzpomněla zapletu. Jsem mi musel důležitý pomoct. Tak jo, Kometa. Je to 0-0. Před tímhle videem jsem netrénoval jako někdy. Nebo netrénoval jsem vůbec, ale podstatný. Sparta. Ty vole, trefuje brankáře do krku. Zase Sparta. Petr dal na trefu úplně někam ale chvíli. A tentokrát je už Kometa. Lidičky, když tak omlouvám se dalšímu ve videu, jo? Lidi, teďka to bude chvilku přerušený. Mně se tak nechce. Já musím jít do bazénu rozbít led, aby jsme mohli vypustit vodu. Takže to bude chviličku přerušený, ale nadám si svoje sluchadla. A jdem vyndávat. Tak jo, tak čau. Za chvíli se uvidíme. Holky. Tak lidi. Nakonec se tam přišel téma. Bazén se bude rozbíjet zítra. Protože si myslí, že zítra už to bude všechno rozsvětlo, já nebudeme se muset rozbíjet, takže ale tady je ten gumový tenisák. Je úplně hovno. Počkej lidi, to je Kometa. Tak a teďka ještě jednou Kometa. Ne, Kometa předtím nedala, že jo lidi? Že Kometa předtím nedala. Si nejsem úplně jistý. What are you doing? Jo, asi předtím měla Kometa, jo, nedala, to je jasný. Já nevím, jestli střílela, jo, střílela. A teďka jde Kometa po druhé. Ty vole, tyčka. Ty vole. Teda, jo, teďka po třetí, teďka už má jenom poslední pokus. Ty vole. Lidi, tak to, co to bylo? Tenisáci mají ještě 2 pokusy a Kometa nedala ani jeden. Chápem to. Sparta. Ty vole, Sparta vede 1-0.
Tak skóre zatím je pro Kometu. Pro Spartu 1-0. Ale vše teď může pokročit v druhé sérii, kde začíná Kometa Brno. Yes! 4-1 pro Kometu. What the fuck are you doing? What are you doing? What the fuck? Sparta srovnává, jako kdyby, nebo znižuje ten náskok brněnské Komety 4-2. A jde zase Sparta. A je tu 4-3. Tak to se divím, že brněnský trenér ještě nerejtuje. Ty vole. Teďka Petra Kalinu dělili centimetry od gólu. Ale nedivíme se, že nedělal. Je mu teprve 14 let. Ty vole, Petra Brana, to už se tam ne. No, Petr Kalina, tady Jeremy Blaine. Teda, počkej. On vlastně je, já si ho furt toho jejich trenéra Spartanů, pletu s Jeremy Blainem. Tak já prošel. Je to tak, no. Tak jo, může to být 8-3. A ty vole. Lidi, tak co bylo? Jo. Yes, lidi, 8-3. Lidi, napište mi do komentářů, komu fandíte. Kometě nebo Spartě. V extralize, jako v realitě, jo? Mě se nebyla třeba. To mě prostě jen tak ujelo. Kometa jede, Kometa stří. A je to 12-3. Myslím si, že potom na tom debatu budete spíš fandit Kometě, ale to jedno. 16-3. Tentokrát ještě začíná Sparta. Nechte si pokazit. Petr Kalina a dává gól. 16-4. Kometa snad teďka dala všechny, ne? Na tu první sérii teda. Petr Kalina dává, tak znovu Petr Kalina. Petr Kalina znovu dává. Ty vole lidi, co se stalo se Spartou při tom fotbale Petra Kalina a nezkušeného Lukáše Petka, který je opravdu i v realitě zkušený. Kurva, co tady dá ten bílej florbalák prasklej? Neměl být vůbec na scéně. Hello, Doug miss my friend. Hello, Doug miss my friend. Hello, Doug. Znovu Sparta. Je to 16-5 pro Kometu. Počkej, to se dojde někam do pět. 16-5 pro Kometu. 16-6, já jsem se asi přeřekl, ne? Sorry lidi, ale asi jsem se přeřekl. Pardon. Těm, co fandí Spartě, pardon. Těm, co fandí Kometě, vůbec jim to nezávidím. Tak jo. Lidi, a napište si tam popravdě, nepište to tam jako Tomáš Petečka, že nejdřív fandil Spartě, pak Kometě, pak Spartě, pak Kometě. A teďka hraje za Kometu a říká, že Kometa je blbá a pak mě ještě nadává, že jo, fandit Kometě to jo, ale hrát za něj to ne. Já za ní nechci hrát, protože víte co, já bych za ní klidně hrál, ale musím být hráč, protože když budu golman, tak oni tam podle mě mají jinou jedničku a nebyl bych tam já jakože jednička, takže bych si vůbec nezachytal. A opravdu by to blbě, takže to, jenom to bylo vyjádření a je to
poslední střela Sparty, která neskončila gólem. Kdyby to byl čtvrtý gól na nájezdě Petra Kaliny, toho 14letého mladíka, tak bych je nechal jet ještě jednou. A kdyby ne, tak už ne. Jako kdyby se to teďka nestalo. A my jedeme dál. Aha, lidi. Wow, padla kamera. Dobrý, že jsem ještě nevystřelil. Wow. Já si vypnu světlo, vypnout, tak. A jdeme na to, momenta. To byla taková výstavní tyčka, ale taková. Lidi, chápem to je, ty vole, já si připadám jako teraz povrozněk, jak furt říká, chápem to. Lidi, to bylo semka, a pak to zhodilo tamto, to bylo jako svině. Jo a ještě chci na Tomáše Petričku otázku. Jestli mě ať mě napíše do komentářů, jestli hrál někdy za Speed Boys Select. A jestli mě tam napíše nějakou úplně hovadinu, tak já se jich zeptám těch kluků. Protože tam je Samuel Pešek a takový kluci, který já znám. Tam mají, samozřejmě tam jsou i holky, který znám. Který hrajou hokej. Ale jinak jsem zase dál. Takže to byla komenty první střela. Ty vole lidi, chápem to, kurva. Pardon lidi, to bych měl vypípnout, ale já nevím, jak se tam dává ta širá obrazovka a to vypípnutí, takže your million faces. To jsem dal jak šesty. Ještě mám jednu střelu a vedeme 20 ku 5. A jsou jenom 3 série. Musím vyhrát o 20 bodů, no tak to už mám vyhraný lidi. Teda, no nevím. Protože teďka jestli dám, tak bych vedl jenom o... Teďka vedu o 15. Tak kdybych dal, tak vedu o 19. A já vedu o 19. No tak vidíte, jaký já jsem majstrik. Tak jo, je to na Spartě. A Sparta nedává, ale Sparta je úplně blbá. Ej, proč jsem to úplně posunul? Pojď mi tam do hajzlu. Aby takhle. Tak. What the fuck? What are you doing? Tak jo, to byl Sparta první bod. Tady mě to silo zopět, ale tady jenom na ostro, takže to nám je asi úplně jedno, mě zase spadla kamera. Teda mobil. Tak jo, další střela Sparty a ta zase nekončí gólem. Kurva, už ale. Kdybych ho dal z dorážky, to by byl jenom real šestsen. Zase Sparta? Ty vole, tak jo. To byly pokusy Sparty. Teďka jdu na řadu Kometa. Ty vole, Kometa už mohla končit svoje trápení. Mohla vyhrát hnedka takhle z Vostra, ale ona si to nechává nakonec. Hej lidi, tak tohle to není real shit. Že já jsem na začátku neproměnil ty vole. To abych už měl trápení za sebou. No konec! Lidi. Ach jo, to si ze mě děláte prdel.
Já jsem to napálil do břevna.